Ahoj, děti. Strana nadepsaná G3 je zakončena čtvrtým cvičením, které zvládnete samostatně. Takže prosím, vyřešte, vraťte se a řešení porovnáme společně za pomocí interaktivního cvičení. Tak se dejte do práce. Že už to máte, výborně. Přečetli jste si nejdříve zadání. No, někdo ano, někdo ne, ale měli byste. Přečti a napiš svislé čáry. Sliboval jsem interaktivní cvičení pro porovnání řešení. Takže co jste oddělili, jaké slovo jste oddělili? Nejdříve golf. Potom? OK. H, -O Potom fotbal. F-O-T-B-A-L. A pozor, neoznačil jsem ještě L. Tak. Rugby. Mhm. Tak. A poslední. Florbal. Golf, hokej, fotbal, rugby, florbal. Tak. Za pomocí svislých čar. To vypadá takhle. Golf, hokej, fotbal, rugby, florbal. Porovnáme ještě s tímto řešením. Náhoda. Golf, hokej, fotbal, rugby, florbal. Výborně. No a moje otázka co mají tato slova společného. Mhm, tak to šlo rychle. Jsou to názvy sportu. Znáte ještě další sporty, které by do té skupiny patřily? Hm, zkuste to.